Sponzorem této epizody je sázková kancelář Betano. Krejčí a to je Dočka, který pálí gól! Ahoj Spartěni a Spartanky, vítám vás u další epizody podcastu Spartanských novin. Od mikrofonu vás zdravím já, Michal Durčák. Tentokrát je tady se mnou můj kolega Vítěz Tudler. Ahoj Michale. A je mi velkou ctí přivítat u nás jako hosta této epizody bývalého několikanásobného mistra Československa, ne České republiky, se Spartou bývalého trenéra a generálního sportovního manažera pana Josefa Chovance. Dobrý den, Josefe. Dobrý den, ahoj. Jako vždy, celou epizodu podcastu najdete na našem Hero Hero, které na adrese herohero.co/spartianske noviny. Odepírejte nás na Instagramu, Facebooku, Twitteru i LinkedInu, když tam vlastně moc věcí nedáváme, a na YouTube. A moc díky, že nás posloucháte, moc si toho vážíme. Trenére, první otázka hned na vás. Jsme vlastně ve fázi sezóny, kdy se bude rozhodovat o úspěchu. Sparta teď utrpěla dvě těžké prohry. V jakém rozpoložení je podle vás mužstvo, když dostane za dva zápasy 9 gólů? Tak musím říct, že úplně asi v nejideálnějším nebude. Ani ne tak po té prohře s Liverpoolem, i když málo který Spartan čekal, že dostane takovouhle nálož. Ani myslím, ani to utkání ani tak nenaznačovalo. Myslím si, že to bylo utkání odehrané v dobrým tempu a před báječnou atmosférou, jak se hrají tyhle ty zápasy pohárový. A v posledních letech ještě víc umocněně tím, že na Spartu chodí spousta diváků, je plný stadion. Myslím si, že neočekávali tak složitý zápas v Plzni. A bohužel ten výsledek, ale i hlavně projev toho musela byl pro mě, co jsem to viděl, pár sekvencí, neviděl jsem, musím říct, že úplně celý zápas, ale už jsem viděl jako tu řeč toho těla, toho mužstva, tak nenapovídal, že bude to něco dobrý. Ty to tam přišli podle mě tak nějakým způsobem odehrát, jakoby suverénně, a na těch hráčích Plzně bylo vidět úplně jiný drive a úplně jinou chuť. Takže podle vás to bylo jako podcenění? Nemyslím podcenění, tak myslím si, že až přehnaná sebedůvěra ve vlastní schopnosti. A potom v podstatě rozhodli individuální problémy, chyby a potom co se kupí a tak jako potom, když není individuální výkon dobrý, není ani kolektivní výkon, tak to vypadá tak, jak to vypadá, pak přijde nedisciplinovanost a potom jako je to špatný a to špatný bylo, to musíme říct. Vítěz, jestli to říkám dobře, tak my jsme v Plzni vyhráli za posledních 13 let dvakrát. Jednou pod taktovkou tady pana trenéra a pak pod Brianem Loni. Čím to je, že ta Plzeň je pro nás takhle opravdu zakletá? Tak za těch, jak si řekl, 13 let se z Plzně stal jeden z celků, který dokáže v českém fotbale promlouvat do konečného umístění na této úrovni. Mají nespočet titulů za ty roky, víc než Sparta bohužel. Byli i několikrát v Lize mistrů, takže skutečně z Plzně se vyvinul, ať jakýmikoliv okolnostmi, silný tým. A Sparta už si vytvořila takové nějaké své vlastní stigma a ty rány jsou bohužel dost časté. Takže ty výsledky se opakují v negativní vlně. Já si pamatuju, jak Plzeň hrála o 10 a stejně dokázala vyhrát. Na ty zápasy si všichni ještě jako bohužel pamatujeme. Naštěstí se to loni podařilo nějakým způsobem z jednohorového kopu uhrát, což nás ve finále nastartovalo. A já bych si přál, aby v tomhletom duchu tu prohru Sparta pojala i nyní a skutečně se do toho zbytku sezóny nějakým způsobem nakopla, protože vidíme, já si dovolím tvrdit přesně to, co pan Chovanec s tím přehnaným sebevědomím, pravděpodobně si mysleli na Zličíně, že to je 1-0 a na Rudné 2. A ono to tak není, protože Plzeň sice možná teď už je definitivně v pozadí toho, řekněme, třetího týmu v české soutěži, nicméně pořád je to velmi silný tým, který teďka se zhruba nějak začal zase obměňovat, přišli tam noví hráči, změnili golmana, mají dva nové střední záložníky, spoustu kluků z Vyškova, takže je potřeba s nimi i nadále počítat. Nevím, trenére, tohle nebyl úplně první zápas Plzně, když jsme hráli bez jediné střely na branku. Jsem to dobře počítal, byl asi jako čtvrtý za poslední těch 13, což mně přijde jako naprosto děsivý a už jako komplex. Kdybyste byl vy v pozici Briana Priskeho, a ptám se i, protože vy jste zažil vlastně jako spoustu ťafek jako hráč i trenér. Co byste těm hráčům říkal, kdybyste je co nejrychleji nastartoval?
Tak první řadě, a to podle mě budou dělat i současný realizační tým, si zanalyzují v klidu ten zápas, protože ty emoce, ano, proběhly, byly v utkání, byly na hráčích, po zápase negativní reakce, hráči jsou skleslí, takže první řadě sednout si s klidnou hlavou, to je realizační tým a trenér, aby si to objektivně zhodnotili, to znamená objektivně strašně důležitý. A v podstatě se začali připravovat na další utkání, které teďka bude čekat a zrovna čeká je zrovna Liverpool. No tak nic jiného tam jako není, jako teďka budu někoho přesvědčovat o něčem, nebo já nevím, jakým způsobem bych, já bych třeba reagoval tímhle tím způsobem. Objektivně zhodnotím, vyvodím z toho samozřejmě i důsledky, důvody a tak dále a budu i nekompromisní, budu tvrdý, protože když nebudu, tak se mi to může vrátit. Může se mi vrátit to, co bylo i v tom utkání, to znamená, čemu se asi dostaneme, nedisciplinovanost a tak dále. Pokud se nezačne hned tohleto řešit, tak potom vám to přerůstá. Myslím, že tohleto je trošku brzdí tu Spartu, že to už přerůstá, překračuje to únosnou mez. Počet červených karet je zarážející. Pojďme se k tomu dostat. Sparta tady dostala dvě červené ve dvou zápasech. Vlastně myslím si, že někdo na Twitteru vytáhl tabulku, že jsme po Getafe. Teď už jsme možná i před Getafe, jako jeden z nejtrestanějších. To nevím, jestli byl pan má. Někdo. Jo. Byl jeden, jako, že jsme vůbec v Evropě jeden z nejtrestanějších týmů na počet červených karet. Jo. Je to zajímavý. Jo. Jako Láďa Krejčí má dokonce teď už jako historický rekord, že má nejvíc červených v dresu Sparty vůbec ze všech hráčů počítano od roku 1953. Uh-huh. Zase, co s tím? Vy jste měl v týmu Tomáše Řepku, takže asi jako dobrá je, otázka. No. Jo, tak jako Tomáš měl blikance. Láďa Krejčí, ten podle mě vyplývá to z jeho nedisciplinovanosti, připravenosti do každého souboje, protože většinou je tam pozdě, nebo pak to řeší na poslední chvíli a dopouští se faulu. Teďka můžeme polemizovat, jestli to byla ta druhá, byla, nebyla, zkrátka je tam faul, je tam rozhodčí a udělí mu tu kartu. Je takový, i ten právě na mě působil takovým určitým neklidem a si to všimnu, že tak trošku mu pomohlo to, že se dostal do stoperské trojice, když bral v záloze, tak tam byl si myslím ještě víc takový agresivnější a měli na něj už nalíčeno si myslím i rozhodčí i protihráči, že ho provokovali a tam už věděli, co to je za firmu, takže a myslím si, že spousta týmu to bude na něj zkoušet. Neustále teď se k tomu dokonce trošku se přiznal i ten. I celá Plzeň jako k tomu, že byli soustředěni na něj a v podstatě on reagoval špatně a přišlo to vyloučení, takže jeho je potřeba, každý hráč je jiný. Řepka Tomáš, ten byl úplně impulzivní, nějakým způsobem jakoby chodil do soubojů neomale několikrát, ale nikomu neublížil v tom souboji, když se k něčemu se dobereme, tak já neříkám, že já bych někomu ublížil, ale byly to vždycky takový jakoby pózové fauly od něj. No? A to Ládě, ten tam jako jde a ještě tam zanechá tu ránu. Takovou, jakoby, která bolí. No a samozřejmě je to firma, o který každý dneska ví a budu se na ně soustředit. No? Bude to mít nebezpečně. No? Pro Spartu i pro něj samotného, že už to se musí nějakým způsobem zastavit. Víťo, druhá věc, která pro Spartu to byla teprve druhá ligová porážka v tomhle ročníku. Ta první přišla na půdě Mladé Boleslavy. U obou zápasů je společná jedna věc, to byly individuální chyby Filipa Panáka. Jasně, Pane vyhraje spoustu zápasů, není úplně čistokrevný stoper, přesunul jsem ze zálohy, nějak ty chyby pramení, tím tě nechci po co odpovědět, nějak jako pramení z toho jeho herního stylu. Je tohle nějaký ty chyby především před prvním, jako vlastně druhý gol byl smůla. Je to nějaká daň za to, jak jako Sparta hraje, to stejný u Petera, nebo je to jako už jasně, problém? Ty ses na to vyjádřil na Twitteru, že to je určitá daň, to slovo si myslím i použil, a za to, jak hrajeme, jakým herním stylem přistupujeme především k rozhrávce, že chceme být skutečně konstruktivní. Nicméně ta extrémnost toho rozehrávání po zemi prostě za sebou zanechává tu danou stopu, že občas tu chybu uděláš, že ti ten balon poskočí a nepřihraješ přesně vys ten včerejší jeho odkop před prvním gólem, kdy podklouzl. Takže já bych k tomu řekl to, že růže rostou strně, občas se píchneš. Jo? Ale my jsme si ve Filipovi Panákovi vybudovali velice, velice konstruktivního nadstandardního stopera pro českou soutěž, zvlášť po tom dlouhém zranění kolena, které měl. Takže daň je správné slovo, já si myslím, že v 90% případů jeho herní styl jednoznačně sluší Spartě
a to, jak se prezentuje i Filip sám, tak mě jako osobně velmi baví. Jak se na to díváte vy, trenére? No, podobně, ale tam třeba při tom prvním gólu, tam byla, ano, když hráč udělal chybu někde v rozehrávce, ještě tam je možnost, záleží v jaký to je části hřiště, kde to je, jak daleko je to od branky a tak dále. Tohle to si myslím, že bylo dál. Mm-hmm. A myslím, že hlavní vinu tam, já bych řekl, odnes brankář, kterým taková nebyla těžká střela a přesto mu vypadla. Pak to ještě mohl napravit. Hráči mohli to odkopnout, nedošlo k tomu, takže člověk několik chyb. Ale co se týče jeho výkonnosti, tak možná i díky tomu zranění, že má problémy a tam třeba nasazování třeba do dvou po sobě jedoucích zápasích je někdy problém, protože mně se nelíbil třeba pohybově v tomhletom tkání. A jinak jako pro tu hru je stěžení. Já si myslím, že Spartě pomohlo to, že přešla na tříobrancový systém. Že taky se řítila svým způsobem do propasti, do problému a v podstatě tímhletím z toho, ty kapacity toho mužstva, kterou v tu dobu měla, tak našli pro ty hráče uplatnění. Jak pro Krejčího, tak i pro Panáka. V podstatě se budeme mluvit, tak to byli záložníci středoví, a nakonec z nich stopery, doplnil se dobře Sørensen, přišel mladý Vitík a tak dále, zapracovali se tam hráči další. A pak fungovali wingbacki a tohle to jakoby tomu mužstvu sedlo, posílila se kvalitou střed zálohy a zvedlo se to. A samozřejmě pro ten způsob hry potřebujete mít typologicky dobrý hráče. Začínal od golmana, myslím, že to byl i ten požadavek asi trenerského štábu, aby měli golmana, který umí nohama a tak dále do ty rozehrávky a tak dále. Pro tu hru to má zásadní vliv a i ten Filip Panák v podstatě. A souhlasil bych s ním, že na ty procenta, že pro tu hru, pro tu výstavbu ty hry pro Spartu je důležité, protože čte tu hru, vidí a samozřejmě se to stane a stalo se to i minulostí. Poháry, když začínal, to tam udělal jakoby fatální chyby, to byly Rangers. No, to byla fatální chyba, až usměvná někdy, no. Takže jakoby stane se to, no a je to ta daň, no. Já s tím souhlasím, ještě bych asi připomněl znovu utkání na Slovácku, jak se ukázalo, jak je Filip Panák stěžejní, že v poločase, když ho Brian dostřídal za Patrika Vidru, tak vlastně se ukázalo, to mužstvo se sklidnilo, ten zápas tak musel zareagovat a tam zareagovali dobře, protože měli problémy, kdyby se nezareagovalo včas, tak ten zápas by nedopadl dobře pro Spartu. Myslíte si, že včera podle mě teda jako Spartě nefungovala moc záložní řadek, Vítěz říkal, že hodně rozehrávám, pozor mi přišlo, že se to docela včera jako překopávalo hodně na Ola Tunjiho. Myslíte si, že třeba Brian měl reagovat o poločase, měl reagovat dřív? Já, tak jasně, tak je tam trenerský štáb a ten to musí vidět a myslím, že nejenom on, ale má i někoho nahoře. Dneska už jako ten realizační tým je tak široký, že a vidíme to v zahraničí všude a když to sleduje, tak dostávají spoustu informací a už průběhu ty hry se dá reagovat a samozřejmě ideálně na to je poločas. Já se chci zeptat. Od té doby, co vy jste trénoval Spartu, se fotbal hrozně posunul. Já si pamatuju, když třeba Erich Brabec vždycky jako měl balón, zvednul hlavu, udělal dva kroky a udělal jako brutální nákop na Leo Kveukeho nebo Bonyho. Pamatuju si, že často se volala taková rozehrávka. Ani Jarda Blažek při vší úctě nebyl úplně dobrý nohama. Jo, a teď vlastně, když se posuneme těch 15 let, což je jako hrozně dlouhá doba, jak se vlastně díváte na to, že se takhle jako proměňujete typu fotbalistů? Chcete od brankáře uměl skvěle rozehrát? Tak to já znám už jako daleko ještě delší době, 78. Tam byl taky jinak, ještě brankáři žonglovali, hráli basketbal v pokutovém území, hrál se malá domů a tak dále, chodilo se taky do nějaké rozehrávky, ale spíš se hraje teďka na kratším prostoru, na menším prostoru, ve větší rychlosti a je tam plno jiných atributů, zase víc možností střídání, je těch změn strašně moc. No. A způsob, kdy se taky mění, rozestavení se mění, tak jako každá doba má svoje, já vždycky říkám, svoje hráče, svoje systémy, jo. Svoje věci zkrátka. A teď jako jestli to pomenuje po 15 letech, jasně. Nebo po 20, po 10 a tak dále, takže jako ta změna je jasná a razantní, v té době se hrál tenhle ten fotbal a samozřejmě i materiál, který člověk má, tak hraje s tím materiálem, který má. Dneska v podstatě ta výchova těch hráčů, která byla tak v podstatě, to už je jenom vyústění ty ligy, nebo se někam dostanu. A tam už předělávat toho hráče je strašně složitý. A teď můžete říkat jako trenér, si nemyslete, že mi trenér neříká, nenakopávej to, dej to, ať nejdeme do ztráty míče. Protože fotbal hraje ten, kdo drží míč a má ten míč pod kontrolou. To platí pořád stejně. No, ale ten, jestli je nevěří, potom, jo, tak to veme a zlehčí si to, tak udělá svíce. Nákop na 30 metrů, někdo to umí, trefí to a to je pak 5%.
který to umí číst tu hru a umí přenést tu hru a dá to tam, přesně to dá do prostoru nebo na hráče. Pak když máte to secvičení, tak to je zase nebezpečí pro ty hráče. Hraje to i velký týmy i dneska. Dneska se hraje taky někdy, když jak už nevidí i Manchester City a hraje do Haalanda. Jo. A teď to nemusí být přihrávka zrovna vrchem, ale může to být i přízemní přihrávka. Dneska ty přihrávky jsou různého druhu. Zlepšila se kvalita hráčů v rychlosti, kopací technika. Hřiště se změnily taky kolikrát. Jako dneska jsou už všechno, hřiště dá se říct 98% kulečníky, no, že se to hraje. To jo? Tak to je. No. Takže těch věcí je dost a ta doba se změnila jednoznačně. A od golmanu se ani nevyžadovalo, že by hráli nohama, tak jako ten aby uměl vykopnout, vytlačit a tam se to kopalo, se to popralo a bojovalo se o míč ve středové zóně, víceméně. Dneska, když se na ten fotbal díváte, tak to jsou šachy a to se pohybuje, jak harmonika hraje se na 30 metrech před bránou. Tak. Moc se neběhá s míčem, většinou se počet přihrávek, toto nám roste i počet přihrávek, jsou ty statistiky a tak dále. Víc se sprintuje, víc je sprintových náběhů. Jasně musí být, když se chci uvolnit, že hrál se na větším prostoru dřív, takže jako ještě za nás, ještě v té 78. roce to by bylo úplně, že jo, ten člověk vzal balón a prošel, že jo, a nikdo ho nenapadal, potom až se dostal nějaký do nějaký pozice, takže to je trošku jiný. No, takže... Tak ještě jedna věc, co nám zmiňoval i Mára Matějovský, že úplně umřeli takový ty klasický špilmachři, desítky a vlastně když člověk... Tak dneska se vyžaduje, vyžaduje se od každého, hledají se, ale není jich moc stále. Ale dneska se vyžaduje po všech, aby všichni uměli všechno. Všichni všechno. Obránce musí umět útočit. Že? Obránce. Ne, no, obránceně taky, jako aby pomáhal a tak dále. No, všechno, a všechno v rychlosti, v dynamice. Daleko většině, takže člověk by je hlavně apel na tu fyzickou připravenost toho mužstva. U nás to bylo taky, ale taková ta hrubá, silová. To dneska, ještě někdy to tady, nebo zahraniční hráči to občas říkávají, že v Čechách jako se hraje jakoby fyzicky náročný fotbal a soubojovej, když to někdy nevypadá, ale pak jako je to cítit a tak to je. No a dneska už to jde přesně do té rychlosti a vyžadujeme a chceme, jako požadavky jsou i na tu mládež, aby se hledali tyhle ty typy. Bohužel se nám to v těch Čechách nedaří úplně. Proto hledáme tyhle ty výjimečné, nebo některé ty lepší hráče v zahraničí, proto se nám zvyšuje počet zahraničních hráčů. Pokud chceme být konkurenceschopní, protože jsme schopni je tolik vychovat. Takže proto bereme ty hráče, který mají rychlostní atributy, dovednosti s míčem lepší, který že nemám u nás na trhu. Brankáře, můžeme o tom polemizovat, byli jsme velmoci v brankařích, jestli je nutnost mít zahraniční brankaře, měli jsme stopery, jestli je nutnost mít teda stopery, chyběly nám spíš ty, jak říká Mára Matějovský, takový ty desítky dneska. A už jsou tady, objevují se ale hráči ze Slovenska, nebo z Dánska, ze Švédska, ze Slávii taky a hledají. Máme tady pár našich hráčů, pak to vidíme, že určitý problém to nám vzniká v reprezentaci, že nemáme kam jakoby šahat. Tak to někdy nahrazujeme takovou to naší chytrost nebo technicko-taktickou vybaveností, že se jsme schopni připravit na ty soupeře po té taktické stránce. Vítěho, chci se zeptat ještě na jednu věc. To není úplně novinka, asi kdo pamatuje Spartu, která přesně třeba po trénem včasný a tak dál došla docela daleko v Evropě. Vždycky je problém přepínání z poháru v lize. To byl vlastně i zápas třeba doma s Libercem. Teď se to vlastně i na Slovácku první poločas to nebylo ideální. Teď v Plzni. Je to něco, čeho se nezbavíme? Je to třeba něco, co nám pomůže do zbytku sezóny, když jako počítáme s tím, že na Anfieldu asi 0-5 nevyhrajeme? No, tak na tohle téma jsme se ptali na jednoho našeho hosta, zvlášť ano. Těch, kteří to zažili ano. A dali nám takové všelijaké rozličné, řekl bych, odpovědi. Někdo to měl jako Venca Kadlec ohledně motivace, ty říkal, že mu vyloženě poklesla motivace na ty ligové utkání. Někdo jako Marek Matějovský naopak říkal, že je potřeba co nejrychleji pak po tom čtvrtečním či středečním zápase přepnout a naopak se zase koncentrovat více na ty ligové zápasy. A zvláště pokud jdeš se soupeřem, který je odpočatý, ten zápas v té Evropě neměl a následně jsou ještě na tebe namotivovaní, že hrajou se Spartou, tak ti vzniká jakási psychická nevýhoda, do které vstupuješ a musíš ji nějak přervat, buď teda fotbalovostí, nebo právě nějakým nastavením v hlavě. Jo, Spartě si myslím, že se daří to nějakým způsobem posouvat, zlepšovat se v této oblasti, jak to je té herní, tak v hlavě. Vidíme, ať když si pustíme třeba videa buď v týmu, které Sparta produkuje, tak vidíme, že tam je extrém důraz na týmovost, na
takové to týmové pojetí ve smyslu nasazení, ve smyslu koncentrace, všichni se hecují, včetně realizačního týmu a tak dál. To je velice fajn a jsem rád, že nám to Sparta ukazuje. Mm-hmm. Ale padlo to tady už taky, kromě jiného to, že tam je určitá nedisciplinovanost a možná pramenící z přemotivovanosti, protože Láďa Krejčí, vidíme ho, že mluví, hecuje. Teďka v Plzni seřval Panáka s Vindálem extrémně, po Krejčího faulu, pokud se nepletu, který vlastně hasil. Takže tady je i jako spousta věcí se v tom fotbale skutečně změnila i na Spartě. A přineslo toto ovoce v podobě titulu, ale může to být i kontraproduktivní v určitém ohledu. Jo, ale on tam kritizuje, že jo, ale pak jakoby omlouvá svůj zákrok, bo nemusel foulovat takhle. A tam mi to přišlo právě únik od problému. Jo. Tam mi to jakoby zavání takový, že já jdu od toho problému někam pryč. Jakože jo, chci to jakoby delegovat někam jinam, že ty si to vlastně a já, potom jsem musel já reagovat úplně jinak. Jo. Takže jakoby... Tam mě přijdou trošku jakoby teďka poslední době až moc suverénní. No. A to jim může ubližovat. A jinak co se týče těch jako připraveností na ty zápasy a pomáhá to Spartě, že dobře doplnila, má kvalitní kádr a že není problém u nich, že někdo jakoby proti tomu vystupovat, ale dělají to velký týmy a v podstatě, že ty změny jsou a tak dále, že zase někdo bude tvrdit, a my jsme bývalí hráč, a my jsme hráli a vždycky to bylo a takhle a zvládli jsme ty zápasy a šlo to. No. Ale říkám, ale dneska již je ta možnost i střídání 4-5, jako jo, můžu se o to podělit a když tam mám fresh hráče, naspeedovaný dobrýho frajera, no tak jako ho tam dám a ty zápasů je dost. A je to dobrý i pro ně, že nebudou jenom trénovat. Za nás zase některý ty náhradní, tak už byli větší náhradník, tak jenom seděl a v podstatě byl připraven jenom na fotku. Takže tam dostal třeba jednou, dvakrát za sezonu na zápas. On se střídal dvakrát a málo když byl zraněn, tak radši chtěl hrát, tak jsme jakoby hrávali. A dneska za mě je nejdůležitější přesně tam, jakoby tam motivovat to mužstvo. Ten takový ty team buildingy dělat, jako aby jsou jeden za druhýho, motivují se navzájem, hecujou. No, ale tam zase na druhou stranu pozor na to, že by člověk jakoby i spravedlivý a mít ty rozlišovací schopnosti a dostávat tak, protože to je citlivý téma strašně. A ještě do toho vstupují samozřejmě manažeři říkají hráčům si něco jiného, to je škoda, on tě tam zase nedal. Nahlodá hlavu. Jo, tohle a tak, a nahlodává to. Takže je důležitý, aby ten tým se na to připravil a s ohledem i na ten zápas, co se odehrál teďka, ty Plzni, tak jako ano, zhodnotit, zkritizovat vážně, v kabině, zůstane to tady, ty si měl dělat to. A pojďme dál, protože ty hráčů je tam dost a kvalitních hráčů je dost. Samozřejmě trošku si to nahlodali tou disciplínou, že budou teďka jim stát zase blíze tři hráči a tak dále. Zase na druhou stranu můžou se vydat, oni zase v tom Liverpoolu tam můžou jít na doraz. No, takže jako vždycky to má plusy i mínusy a teď je důležitý ten balans udělat jako mezi tím. A je to práce s lidmi, je to ta psychologie. Kabina je prostě živý organismus, neustále se něco děje, těch konverzací, interakcí, co tam proběhne, je extrémní množství, bez ohledu na to, jestli hraješ ve Spartě, nebo jako já v kraji. Ano. A prostě neustále se něco děje a potřebuješ furt z pozice trenéra nebo někoho, kdo to zastřešuje, kapitán třeba, manažer, tak potřebuješ furt hledat něco, co je nejlepší pro ten tým, protože chceš mít výsledky, že? Nikdo nejdeme hrát fotbal s tím, že chceme prohrát. Jedno si první nebo poslední, nechceš prohrát. Hele, já to vidím jako zase třeba z pozice fanouška. Já se pamatuju Plzeň před rokem, kdy vlastně nás tam bylo tak 300, nefandilo se a vlastně ten gol Pavla se sem viděl až doma, protože tam hasiči stříkali nějakého frajera, co tam nechtěl jako hasit. No, nebyl ta nějaká, ne? No, tak bylo po derby 4-0, tak fanoušci nebyli spokojení. No, tak to už se zlepšilo. Ne? Jo, to se zlepšilo, tak někdo zařval čum gol, prostě, jak to jako slavili, tak super. A teď vlastně, jako střih, o rok a půl vlastně, jako později, ten jako kotel je narvaný, oni dostanou 4-0, výsledek diametrálně liny, jako prostě děkovačka, vyřvávání trenéra a tak dál. Podle mě tohle to i ty kluci jako cítí. Jo, tak je důležitý, že ten fanoušek stojí za tím týmem. Teď je důležitý, aby on neopakovali tyhle ty výkony, protože pak se to otočí rychle se to otočí proti. To je jako, to je jak těžko se získává důvěra, tak rychle se ztrácí. To je jako, to tak je. A pokud se to bude opakovat a pokud budou takový ty tohle, jako na mě to tak působí. Byl bych rád, kdybych neměl pravdu, takže to je složitý. Já jsem to na sval udělal chronologicky trochu jinak. Povídej. Pojďme k tomu druhému, to se je fér říct jako debaklu, protože 4-0, 1-5 není vůbec ideální výsledky. Zhodnoť mi trochu zápas.
Doma s Liverpoolem. Já jsem se bavil, mně to přišlo jako velice fajn podívaná, protože jak tady padlo, hrálo se nahoru dolů, šance byly na obou stranách, bohužel pro Spartu, Sparta jich nevyužívala, naopak Liverpool byl velice efektivní. Možná to pramení z toho, že Liverpool si může koupit kohokoliv na světě a může mít tu top kvalitu. A viděli jsme, že kdyby Šulo nebo Birma byli trošku klidnější, trošku vyzrálejší, oni to jsou skvělí fotbalisti, neříkám nic, prostě jim to nějakým způsobem nevyšlo, tak ten výsledek mohl být daleko lepší. Je to trošku krutý, psali mi i například mý známí, kteří fandí jiným klubům ze západu, že to jako bylo Plzeň. A jména lidí radši si nechám prostě. Takže mi psali, že to jako je nepříjemný takováhle prohra, ale jako, že fajn zápas. Takže já to vidím zhruba takhle. A jsem rád, že se ukázal Markus Solbakken. Ale nemyslím jako, že výkonnostně, ale na tu minutáž, víš, že konečně něco bude. Tak hrozně zvláštní fér. Já to beru z toho pohledu, že jsem ho neviděl hrát, víš, že jsem si chtěl vidět. To je pravda, já jsem v tom kotli taky moc neviděl, proti Liverpoolu. Jak se ukáže, no. To pravdu, s Libercem ne. Jo, to jo, ale vlastně takový jako... Tam jsem byl. Jak ho vidíte? Ne, protože moc neodehrál, tak ale já nemůžu vidět. Ale když jste ho viděl, jako aspoň prostě s tím Libercem, jako, jak na vás působí, nějaký hrozně zvláštní hráč? Ten zápas hráč taky nebyl tak... No, tak jako... Plní nějakou roli v tom středu hřiště, má nějakou pozici, kterou chce on plnit, to je jako to samý, když se budu dívat na Sadílka, ten taky mě připadal, že je to jenom kružítko v prostředku hřiště. No, tak jako můžeme mít, jako máme různý pohledy na ty hráči a každý někomu se líbí, nám se nelíbí, někomu se líbí a o tom to je, jako tam ta variabilita je. Tak Sparta věděla, proč ho berou, já nevím, třeba já bych si ho třeba nevybral, ne třeba, já nevím, já ho neznám a třeba bych měl jiný požadavek, ale zase to je rozhodnutí pro ten tým a pro ten, nevíme tady od stolu, jakým směrem a chce Sparta jít a jaký jsou jejich myšlenkový pochody, to je strašně složitý. A vždycky po zápase něco hodnotit, není to úplně, já mě spíš jakoby zajímají debaty před. Jasně. Jo, a ty se v Čechách obecně nevedou, to se jenom proklamuje, ale nevedou se debaty jako. Ale tak jako až po. Na ferovku my jako Markuse Solbakkena jako znát nemůžeme, že my, jo? Jako norská. Jo, tak jako dobrý, tak, ale tak se objevil, tak měl jakoby recenze dobrý, tak jako v pořádku, ale to se dělá. No dobrý, tak dostal šanci a hraje a nesváděl, tak bych to nestáčel na Solbakkena, aby se vrátil k tomu Liverpoolu a... Jenom poslední poznámka, já jsem vlastně chtěl... konkrétním hráčům. Jako ne, jasně, jenom chtěl jsem vlastně říct, že já jsem si třeba jako kružítko, jak jste říkal, usádě, já jsem si vlastně říkal to stejný první půdok u Čeze Malačiho. To vlastně dostal kompletní letní přípravu a teď vlastně přesně vím, jakou plní rolu, proč ho tam chtěl. To se změnil herní styl. To taky. Tamhle těm hráčům jakoby pak to sedlo jakoby víc, jako pak když hrajete, vás někdo tlačí do nějakého herního systému a vy nemáte na to ten potenciál těch hráčů, tak to dále, že jo. No a tam problém českého fotbalu je, a viděli jsme to i v Slávě, viděl jsem to u Plzně, když hrála, tak je problém posledních 30 metrů. A tam nemáme tu kvalitu. My jedeme krásně, my rozjedeme všechny, my jsme se zlepšili v přechodové fáze, my jsme se zlepšili v rozehrávce, ale pak přijdeme a je konec. To je ten rozdíl, a zásadní rozdíl. Takže mezi náma a evropským fotbalem. A tam vidíme řešení situací jakýhokoliv hráče, 19-letého hráče, 24-letého hráče, a u nás je to pořád je problém. Takže je to něco, co chybí Spartě na ty opravdu top týmy, nějaká předfinální fáze. Nejenom Spartě, jako českému fotbalu. Co se s tím dá dělat? Jinak bychom měli ty hráče, jako bylo v minulosti, tak bychom měli v těch dobrých týmech, jako byli dřív, ty Bergerové a Nedvědové a Šmicrové. A, máme to Patrika Šika. No, máme Patrika Šika, který hraje útočníka, je tam v podstatě jeden z mála, nehrál dlouho a teďka tam je, ale ten je tam to, že dává branky, zachraňuje to, dá se, ale umí, má to řešení a proto šel i, to bylo o něj i zájem a o tom to je celý. Že by tyhle ty hráči měli jakoby tu kvalitu, zvětšit, v podstatě ten nadstandard, protože to je nadstandard, to ti to přetavuje v ty body. Lize ti to stačí, protože ten prostor dostaneš a tam už je to jenom setinka. Že ty můžeš tu nohu tam zaobalit, ty můžeš naznačíš a tady to je v té rychlosti postavení brankaře, že jo, a jedno s druhým. Víte, Brian i ta jeho filozofie je dlouhodobá nějak, jako pokud chceme to v Evropě dotáhnout daleko, musíme se prezentovat tím aktivním fotbalem, on to kolikrát vyšlo. Betis, Rangers doma tak jako napůl, Galatasaray. Co se vlastně s tímhletím, co tady pan trenér říkal, jako dá dělat v podmínkách Sparty? V podmínkách Sparty, to je hrozně těžký, protože tam nejsem, ani jsem nikdy na této úrovni netrénoval, ale trénoval jsem mládež a poznal jsem
to, jak se nějakým způsobem se snažíme vychovávat tady mladý. A to je strašně široký téma, který pramení, řekl bych, v rodinách každého z nás, protože máš kluka malého 5letého, dáš ho na fotbal a tam začíná jako veškerý to snažení a ten v podstatě problém si vytvoří doma, že ho tlačí do něčeho, co třeba sám nechce. Jo, tady už jako zacházím hodně daleko od té výchovy jako takový, ale my tady máme nějakou členskou základnu, která se každým rokem, dalo by se říct, snižuje. V fotbalu prostě ty kluci odcházejí a pak ta geneze do té top špičky je prostě nižší. Jo? My jsme tady najeli před 10 lety na nějaký jako mustr výchovy mládeže podle Kervra a najeli se tam na různé metodiky, které třeba jsou aplikované v zahraničí, což si přineslo nějaký svůj efekt a skutečně dneska jsme schopni generovat o něco lepší hráče než ročník 1990 a dál. Ale pořád to ještě nestačí furt na ty top zvenku, jo. Když teďka vidím nějaký mládežnický zápasy 17, 18, co tak sleduju, tak furt k těm Francím, Německům, Španělskům máme ten krok. A my jsme sice ten krok udělali, ale oni ho udělali taky, jo. Takže to, co u nás funguje, to jim fungovalo už třeba před 10 lety. Takže chce to čas, chce to trošku změnit podle mě nastavení hlavy právě u té nejmladší kategorie, u těch přípravek, aby jsme těm nejmladším dali trošku jiný, řekněme, nastavení do toho fotbalu celkově. Myslíš jako motivaci? Nebo... Motivaci, nastavení, vedení, všechno dohromady. Co myslíte vy, trenér? No tak to je zásadní. Tak jako já řeknu jenom tak... Neodbočím, ale my jsme byli na vesnici a nás bylo, řeknu, 15 kluků. Měli jsme jeden míč na vesnici. A všichni jsme uměli kličku, všichni jsme uměli vystřelit, všichni jsme uměli kupat pomalu pravou, levou. Dneska má každý, to dítě má 6 míčů, 7 míčů, trenéru a nejde to. Takže přesně je potřeba hledat, kde to je, a tam bych s tím souhlasil. Začíná to doma, v těch motivacích, že to dítě dělá něco, co ho tam rodič třeba tlačí, ale to musíme poznat. A právě k tomu musí být i pedagogické schopnosti, že nejenom trenérský. My se teda obracíme trenérsky, ano, děláme třeba, podle mě, skoro kopírujeme tady něco. A my jsme jiný národ, máme úplně jiný strukturu soutěží, ale ten fotbal je stejný. Takže tam je potřeba pedagogicky pracovat s nima, to je jako ve škole. Učit, chválit a tak dále, my to tady jakoby, máme si myslím to zpromovat, dělá se, určitě vychováváme, ten potenciál tady máme v těch Čechách, to sledujeme přesně, bych navázal, jako jsou jiní hráči, ty 90. teď jsou zase jiní hráči, ono to akorát nemáme to tak rychle, a zase na druhou stranu, zase nejsme tak velký, takový velký trh a nemáme zase tolik ten potenciál. Ale vždycky najdeme. Já někdy vždycky, jako, ne vždycky, ale kolikrát se to stočí, jako k tomu nemáme. Já říkám, máme, to máme i v hokeji. Taky v hokeji. A teďka jsme udělali medaily. A to neříkám, že to je otázka medaile, ale máme tam zajímavý hráči, který můžou jít na draty. A taky jako my neustále jakoby kuňkáme, kuňčíme, že to není a ono. Ale myslím si, že na počet obyvatel tady máme fakt dobrý hráče. Fakt dobrý hráče. A akorát u nás to je, že je to nějaký časový období. Vždycky jsou nějaký mezníky, že jsme schopni vygenerovat víc hráčů, dát je dohromady a z toho potom těžíme nějaký rok. Tak to je. A nejsme schopni dělat to po 2 letech, po 3 letech. No. To je ten problém. Ale tak já bych jakoby pochválil všechny tyhle ty na ty nejnižších úrovni, že tam to začíná a tam bych jakoby směroval to největší jakoby i pomoc a všechny věci. Jako trošku to brzdí tom, že k trenérům jako nutí musí mít ty licence a tak dále a zaplatit si a spíš ten svaz a tyhle věci by měly jim zaplatit ten svaz, když se tomu pomoct, aby tomu člověku, aby pracovali v tom regionu. Je to tak extrémně komplexní věc, protože tam sport obecně podfinancovaný, že? My tady máme, dneska se zvýšili o 2x členský příspěvky na fačru na 400 korun, krát 200 000 členská základna spočtí si těch peněz a těm tatínkům ve finále, kteří se starají o to naše podhoubí na těch vsích, kteří by měli generovat tu kvalitu vejš, ty kluby by to měly sbírat a vychovávat ty nejlepší hráče, tak to tam prostě není. No to je ono, jako podnesli se licence, udělali si dětskám zajet, místo toho, aby ten někdo ze svazu přišel, udělal s ním školení tak, aby jim to urychlil, aby on teda mohl, aby splňoval ty požadavky, ale pak se nám to dostává i do ligy, že někteří trenéři jsou a nemají licence. Přesně. Ono, a je to tristní, jako potom. To opravdu, jako upřímně to říkám, že to není úplně... Byl tady třeba projekt létajících trenérů, vyloženě trenéři jakoby z lepších klubů, kteří jezdili do těch menších klubů. A nebylo to z toho vytěženého prakticky nic ve finále, když to tak čtu. Jako. A to se ani nejde, jakoby, to nejde, jakoby vytrhne ty lidi, jakoby, nejlíp to je, když to tam je člověk z toho regionu, zná ty sociální věci a tak dále, přesně to je, jak jsem říkal, pochválit a tak dále, zná to zázemí. Když tam člověk přijde jenom tak, OK, dobrý, tak udělám besedu.
Ale ve finále to efekt. No. Podpisovku. Mám to větší efekt než jakoby trénink. No. To je jako, jestli udělám trénink, že jsem, udělám si trénink Arsena Wengera z internetu. No. A měl jsem super trénink. No. A měl trénink, ale co? Je potřeba, ale to tak. Je to udělat v mládeži nebo i v dospělých. A já jsem jim dělal tréninky tyhle, ale na to nemám. Jako, nemají na to ještě ten potenciál. Tak. Trenére, chci se zeptat, už jsme to trochu nakousli s taktikou. Když jsme hráli s Liverpoolem pod vaším vedením, zvolili jsme mnohem defenzivnější taktiku. A přece Liverpool byl taky trochu nikde jinde pod Rafou Benitezem. Nevyhráli tehdy titul. Ale zase se bavíme o tom, zase různá doba, různý styl hry a bylo to jiný. To se nedá srovnávat, jako to bych... Nedá, fakt se to nedá srovnávat. A proč jste se tehdy rozešel, teda pardon, proč jste tehdy zvolil vlastně tuhletu taktiku? Jakou taktiku? Proč jste vlastně jako jsem zvolil taktiku, která jsem předpokládal, aby byla úspěšná a téměř byla. My jsme byli na rozhraní jako velkého úspěchu, jakým laufu jsme byli taky, tak jsem volil tuhle tu techniku s ohledem na to, na potenciál toho mužstva, který mám. Že já když to otevřu a v té době, jakoby rychlostně, asi těžko by Brabec s Řepkou chytali jejich hráče. No. A to jsme viděli kolikrát i v lize, že byl ten problém. Že my jsme museli jakoby volit něco, co je ten moment nejlepší. Tak, jakoby... Nešlo to zkrátka, že jinak by to bylo jako tristní. Ne, volili jsme tu jako v ten moment tu taktiku, která jsem očekával, že nám přinese ten úspěch. Mm. Já se chci zeptat, mimochodem jako není moc jako záznamů toho zápasu na internetu, vlastně jsem se jako docela pokoušel hledat. To mám opříjný celý. To jsem mohl. Zápasy mám na CDčku i s přípravou. Celou večerní film. Podívat, vám to ještě dodám třeba. Můžete si to vypálit a podívat se, jak jsme se připravovali, co jsme tam říkali, jakým způsobem bychom chtěli hrát. No. Já se chci zeptat na jednu věc, kterou si pamatuje vlastně všichni, když jsme se o tom bavili. A to je výkon a Benny v domácím zápase. Já si do dneška pamatuju, že on opravdu zahrál jak Makelele. V celém tom dvojzápase byl naprosto fantastický. A pak ten kluk vlastně skončil ve Vltavínu. A vlastně mě by hrozně, protože kdo jiný mi vlastně dokáže říct tenhle ten jeho příběh, proč on byl takhle schopný se namotivovat. Tak jeho příběh byl ten, že my jsme potřebovali k Bonimu. Mají širší příběh. A Bonny tady byl sám a měl pocit, byl těžký období, Sparta byla v problémy, byla trestaná za rasistické útoky a tak to si pamatujete. Jasně. No, takže jako já jsem přemýšlel celou dobu nad tím, jak tu situaci řešit, aby to bylo pro všechny dobrý, protože na tom hřišti potom to nevyhovovalo tomu mustu a pohled na nás i na klub a jako jiné a špatně. No, pak se zvolil, že přišel Bonny, 12. hráč. A tak dále, lidi se chytli, tak k němu, už tady byl nějakou dobu a samozřejmě žil v nějaký bublině, v nějaký komunitě a vím, že on chodil na Slovensku za týma klukama, tam bylo víc v té době kluků a tak měli, oni se potkávali různě, já neměl to úplně ideální, on sám. Takže někoho k němu sem, v Dunajské středě působil Leo Koevke a plus Abena, takže se nám podařilo tyhle ty jako sem dát dohromady a potenciál měl krásnou vejšku, pohyb dobrý, jo, takže očekával jsem samozřejmě od něj trošku víc, ale asi na něj to bylo moc. Že byl schopen odehrát třeba jeden, dva zápasy na nějaký úrovni, až neočekávaný, co se stalo. No a, ale výborný klub, tohle to všechno zvládnul, ale bohužel potom už to šlo z jeho výkonností šlo níž a pak tomu už předběhli další kluci. No. Ale pomohl nám jako v určitých fázích toho vývoje toho mužstva celého, nebo i toho klubu nakonec, tak pomohl. Já jsem říct, vždycky jako rád jsem ho potkával a on byl šťastný, on byl nadšený, že taky zažil, že se dostal někam, kde by se normálně nedostal, že by hrál proti Liverpoolu, toho snad nikdy v životě nenapadlo. Já si pak vlastně vzpomínám, když jsme u té Plzně, pak on hrál ještě jako v Plzni, když nám Pavel Horváth hrával gola z toho přímo, jako měl snad 8 faulů za pol, že se vy z toho pak musel stáhnout se žlutou, protože to bylo úplně šílený. Jo, on to byl gol, který ani nebyl, ale prohráli jsme 1-0 ty Plzně. A to stálo titul. To ano, to stálo to první titul Plzně, ještě ve starý, na starém tom rozpadlo. Na starém Štruncách, to víme. Pojďme k Liverpoolu. Pojďme už tak jako trochu preview. Jaký to pro vás bylo? Hrát vlastně na Anfield Road, jaký tam je zázemí, co můžou hráči vlastně čekat? Svátek, tak je to už nějaká doba, tak určitě se tam změnilo spousta věcí. Na mě to působilo v té televizi daleko větší, než v tom reálu. Jsme přišli potom na ten stadion, tak jako i ta Never Walk Alone brána, pověstná.
tam autobusem, tak tam leze vevnitř malé chodbičky. Stadion nádherný, to jako na vás dechne, úplně to jako... A párkrát jsem byl na fotbale už předtím, v Anglii a tak, ale být jakoby účastněn tady v tom chrámu, a když začne ten zápas, tou písní a vším, no tak to je úplně, to jsme jako ve fotbalovém nebi, se dá říct. No. Hřiště je úplně jiný, to hráči poznali, je úplně je tvrdší, tráva nižší, rychlejší balon lítá, proto ta rychlost té hry je daleko větší než u nás. A obecně v Anglii to takhle dělají. No, výběhový zóny jsou malý, čo? Při zahrávání standardní situací a takový ty věci, je to jiný. No. Ale zase je to pro mě lepší, než třeba hrát na Barceloně. No. Barcelona je daleko větší. To je jako není to tak dávno, co měli 120 na 90. No, to jako, když to natáhli, tak si vás roztáhli, tak potom si s váma hráli. Ten španělský fotbal je zase jiný. To právě leta, držení míče a tak dále. To byl vždycky problém. Takže ten Liverpool na vás dejchne. Je krásný, oni těší se kluci na to. Se podle mě těšili doma. A desetkrát víc se budou těšit tam. Hypotetická situace. Kdyby nám tehdy Kajt nedal góla 3 minuty před koncem? Já jsem trošku špekuloval, že bychom mohli do prodloužení, no, protože už tam docházely síly některým hráčům Liverpoolu a tam potom třeba dotáhnout to na penalty nebo něco se mohlo se urodit. No. Tam měl velkou šanci Mára Matějovský, obrovskou šanci první. No a potom v podstatě, když dostanete gol ze standardky, to je úplně konec. To já jsem úplně vyřízený. Jako nerad dostávám obecně góly, ale ze standardky to je standardní situace, která se nejlépe za mě brání. Většinou, až je 90. minuta, tak každý už má svýho hráče, nikde už nebudu ani bránit zónově, já nebudu, jo. Každý si soupeř svýmu, tak jako to mě nemůže uskákat přeci. Jsem už jako tak nabuzený, že nechci ten zápas. On ještě vybíjal z brány, že? On byl za něj schovaný, on byl i doma, nám dělal tady problémy, dělal tyhle ty, tak Kajt byl jako vychytralý fotbalista. No a pan mi to nezvládl, no, bohužel. Stalo se. Tehdy bylo speciální letadlo, s fanouškama spoustu jelo busů, bylo jich tam 2,5 tisíce, teď nás tam bude taky 2,5 tisíce, včetně nás. Čekal jsem, že bude víc, ale teda. Tak vyskemovali nám lístky Angličani, tak. Tak no, Vítě, pojďme vzpomínat dál. Jaký čekáš zápas na Liverpoolu? Další debakl? Doufám, že ne. A myslím si, že i, nebo aspoň v to doufám, že Liverpool na nás nasadí svý mladý, který třeba nebudou tak vyzrálí, ještě samozřejmě jejich řešení herních situací špica. Kondičně, takticky, technicky jsou skvělí, rychlostně, nelze jim nic vytýkat. Bez ohledu na to, jestli je bílej, černý, anglický, africký, je to úplně jedno. Dneska fakt jsou to všechno podle mě roboti. Ale já doufám, že tam odvezeme plichtu 1-1 prostě. Hele, já jsem tady s Kladrubákem typoval výhru v poháru v derby, doma plichtu, plichtu. To. No, kromě jako já jsem doma jsem říkal, že uděláme plichtu s Liverpoolem. No. A řekl jsem, že prohrajeme v Plzni a vyhrajeme na Anfield, tak doufám, že jako kdybychom třeba 0-2 vyhráli. A na to už by se jako vzpomínalo asi na dosmrti. Jasně, tak oni budou stejně na ten zápas vzpomínat. Jako to je zážitek. Já to říkám, já jsem to říkal, když to dostali, to říká, to je takzvaný zážitkový zápas. Jak z toho odnesete si z toho vždycky něco pozitivního. Že ne vždycky se hraje s Liverpoolem, ne vždycky se hraje v takhle tempu a tam to odhalí, jak jsme vlastně na tom. Všichni, štáb trenerský, všichni to všechno sledujou, jak to dělá, jak to tamhle. Málo kdy se člověk dostane. Jako může to někdy vidět, může jít na stáž, ale není to ono tam mám, jo. Ale tohle to je ostrý zápas, ostrá věc, konfrontaci. A když nejsi blbej, tak si z toho něco odneseš. My jsme se bavili už před natáčením, vy jste říkal, furt lepší vypadnout s Liverpoolem než s Karabachem. Myslíte si, že i těm klukům to dá víc? Do pekla na pořádním koni, ne? A myslíte, že těm klukům to jako i třeba do nějaké jako letní kvalifikace poháru dá jako hrozně tak moc? Mělo by to, jakoby, jo, tak vidíme, že ty i přípravy se dneska dělají tak, aby byli co nejtěžší soupeři, aby ta konfrontace, protože to tě posouvá dál. Jako i když máš, budeš mít 22 hráčů na tréninku, 10 budeš mít levej, 10 budeš mít dobrý, tak jak to nenamícháš, no tak nedosáhneš nic, ale v dlouhodobějším procesu, když nebudeš, necháš to tak, jak to je, no tak ty dobrý, ty jdou do průměru. Takže ty potřebuješ se konfrontovat jenom s těma silnýma a tím budeš nabírat. Ano, nebudeš je porážet třeba v začátku z 5 zápasů, 4x, 5x, jednou. No, ale přijde doba, že už potom to bude 50-50. Oni to mají pořád.
jsou vychovávaní v té špici. Že u nás, jako by, že když máš průměr, no tak pořád i trénuješ a děláš průměrnosti, pořád se někam vracíš kvůli někomu, mu opakuješ, musíš to takhle, no tak to tě vrací nejenom jeho, ten jeden jedinec se ti jakoby rozvíjí pomaloučku, ale ty další ty čekají a ty to zase zpátky. A to je historicky, to i ve Spartě to bylo od začátku, že vždycky chodili top hráči z ligy a jak ti začnou chodit průměrnější, no tak pak tréninkový proces se ti zhoršuje. A vydrží to třeba půl roku, ale ne, už jako dlouhodobě si nemůžeš počítat. Takže to já beru, že ten zápas si pro ně musí být pozitivní v tomhletom směru, že bude posouvat, pokud nejsou hloupí, tak je to posune. Chci se ještě zeptat, když jsme u... Snad. Když jsme říkali, ty opravdu špička hráče a nějaký jako složení kabiny. Vy jste musel ukočírovat strašně silné osobnosti. Tomáš Řepka, Jarda Blažek, Erik Brabec. Jak se takhle pracuje s těma? Hledaný problém, že byl zvyklý pracovat s osobnostma a když jsem přišel do Sparty, tak tam byly vždycky osobnosti. A když jsem potom hrál, tak jsem hrál s osobnostma. Když jsem potom je trénoval, jsem se dostal ještě do situace, že já jsem si mi hrál s těmi hráči a pak jsem ještě trénoval. Takže to bylo ještě daleko složitější. Jo? Teď jsme jakoby, jo? A když si neuvědomí, musí si každý uvědomit tu svoji roli, kterou má. A ne, že nemá. Každý tam má nějakou roli v tom týmu. Samozřejmě někdo má větší, menší, ale stejně důležitou se musí zdůraznit. No, a takhle se musí pracovat. No, a když to bude takhle si má pracovat, no, tak to bude, všechno bude dobrý, bude OK. Vy už jste to téma trochu nakousl. Sparta byla tehdy mnohem méně internacionalizovaná, než je dneska. Nejen jako trenerský štáb samozřejmě, ale i v případě hráčů. Jak se tehdy pracoval s cizincema jako Andrej Kerič, Pamič, Leo? Bez problému. To není problém, sám jsem to zažil, venku jsem trénoval zahraniční hráče, oni jak mě brali, to je podobný. Takže to o respektu jako počítalo. No samozřejmě, tak jako to je důležitý, tak snad jsou všichni inteligentní, tak je to o tom, ty máš tuhle tu roli, ty jsi trenér, ty jsi manažer, okay, a když to začne někdo zneužívat, tak ty to rozbitý, tak to máš pryč, a když to nebudou, takový v životě, když nebudeš respektovat lidi kolem sebe, no tak co s tebe bude? Víte, to je jako šílený, a ten sport je ještě obzvlášť ideální v tom, že jako, že ten spojuje, ten jakoby seš blíž, tam se poznámej, tady jsi na soudci víc než třeba s rodinou, když jsi v té profesionální kariéře, to se nehne, to jsi pořád spolu. Že musí o tom mluvit, jako když se nebudu o tom bavit, my jsme se o tom bavili pořád, my jsme se bavili o soupeřech, následních soupeřech, rozebírali jsme sami sebe, my si dokázali jsme si říct nepříjemné věci a to je důležité a nejenom jako jo, kámo, ty jsi dobré, bomba, pecka. Jo? A tím si myslím, že jsme byli tak silní, že nás jako by nikdo nebyl schopen jako rozvrátit. Když jste byl trenér, vzpomenete si někoho, koho bylo třeba jako nejsložitější ho do kabiny zapojit a tak dále, nějaký jako opravdu hráč? Už nikdy. Spíš takový ty introverti, jako třeba Kamil Vacek nebo takhle. Protože to se stane, že tomu toho nebude přijímat a tak dále. To spíš takový to člověk vycítí, tak to musí být psycholog. Ta kabina vám neveme toho kluka a tak dále. On je dobrý, hodný, ale on je hodný, ale tak jako, chceme, jako jo, jsme rabi a že budeme tady to. Takže mu tam jakoby najít zase. Člověk musí mu najít to místo tam. Ne násilnou formou, ale normálně. Jako. Jako, jo, takhle a mluvit. A když s tím člověk bude mluvit, je tam od rána a bude člověk si má mluvit, komunikovat. Já si myslím, že ze začátku taky problémy ve Spartě komunikace, že nekomunikovali. Až potom se dostali k nějakému to, že spíš lidi zvenčí se třeba víc komunikovali s hráčem nebo s Kuchtou například, nebo s někým. Jo? A to je důležité. A pak, když to potom je tam to vidět na tom hráči, když vidí, že to je férová domluva, férově se s ním baví, tak jako pak. Jsou v pohodě. Jsou v pohodě a odezdá ti výkon. Že tam už se dostávají do takových týmů jako Sparta, tak už se dostávají hráči s kvalitou. A ty potřebuje, aby Bom měl čistou hlavu a podával kvalitní výkony. Víte, když přejdeme vyloženě k panu trenérovi, pojďme do to preview. Sparta odehrála 40 zápasů před vytouženou reprepauzu, na kterou se těšíme už i já, tyjo. Nás čekají dva, Liverpool a doma Hradec. Proti Hradci bude chybět Kairi Nanzakarty, Krejda, už máme potvrzený mimo tu druhou žlutou by chyběl stejně pro 4, bude chybět Angelo, za trest za červenou kartu taky. Jak moc složitý bude tenhle ten poslední popohárový zápas doma? No, já bych nerad předjímal ve smyslu podcenění Hradce, jenom protože to je Hradec.
Spartě jde o titul, tedy ke každému zápasu by měla přistoupit s maximální pílí, nasazením, úsilím a tak dále. A já doufám, že bez ohledu na to, nechci hrabat nikomu do svědomí, jestli to skutečně v Plzni podcenil nebo ne, že už se to, že se k tomu tak ten tým nepostaví, že to pro ně bude dostatečný memento, že teďka jsme přišli o 3 body a už si nemůžeme dovolit tu ztrátu, protože momentálně náskok má pouze 1 bodový. Takže já doufám, že bez ohledu na to, co se stane v Liverpoolu, doufám, že nepřivezeme zranění, což je vždycky jako čára přes rozpočet. Tak pevně věřím to, že ten zápas s Hradcem zvládneme, že najedeme zase na nějakou svoji, řekněme, vlnu jistoty, kterou Sparta na Letné jako skutečně pravidelně mívá poslední rok a půl. A dovedu si představit, že zase dostanou šanci tedy hráči širšího kádru i přes ty, i díky těm absencím vynuceným. Ale že podají výkon hodný tomu, že jsou ve Spartě, protože sice seš náhradník, nějakým způsobem to cítíš, že možná nejseš v top 11, ale přesto seš ve Spartě, což by měla být pro všechny ty kluky nějaká ctnost pro ně osobně. A hlavně ty kluci hrajou o své další angažmá, to jsou mladí kluci, můžu to někam ještě dotáhnout, můžu hrát venku, chtějí se ukázat. A je podle mě třeba problém, jako nemyslíš, já jsem zaznamenal občas jako na sítích názor, že třeba Brian už rotuje moc tu sestavu. Jo, i třeba Vyťaz, jak náš třeba Tomáš řekl, že on prostě říká, jako my nejsme unavený, jo. Ale že prostě jako není to třeba i tím, že se jako prostě to rotuje moc a že se prostě jako, to není jako ani hledání ideální jedenáctky, protože to víme, jo. Ale není třeba tohle problém? Hle, teďka mu vyčítá, že rotuje, předtím mu říkal, že nerotuje. Jasně. Pořád hledáš to, co je pro ten tým nejlepší v ten daný moment. Ty máš nějaký tréninkový mikrocyklus, že jo, týden sleduješ ty kluky, víš, jak jsou zraněný. Dneska jim dělají kontroly na denní bázi, píchají jim glukózu, jestli mají dost cukru, všeho. Říkal Malas, no. A tak dále, a tak dále. Takže ty víš, máš nějaký data empirický, máš samozřejmě nějaký svůj pocit, jak to vidíš. A třeba my, když se rozhodneme to, jakou postavíme sestavu ve výkonnostním fotbale, tak v podstatě ty principy jsou stejný. Jo? Samozřejmě on má mnohem víc dat, vidí ty kluky víc, než je vidíme my, ale ve finále to rozhodování je furt stejný. Chceš ten zápas vyhrát. Uděláš co je nejlepší pro ten klub a já si nemyslím, že trenér Priske je ten spekulativní kouč, který si říká, ale za týden hrajeme těžký zápas, nebo zítra hrajeme něco, tak to uděláme trošku jinak, to si nemyslím. Ještě než se dostaneme přímo k panu trenérovi, je úplně pár věcí, které bych chtěl probrat. Sparta v Evropské lize takřka jistě končí, o titul se bude hrát až do posledního kola se Slavií. Ještě je tady pohár, kdy jsme vyřadili Slavii v Edenu. Čeká nás semifinále na hřišti druhé Opavy, to počítám, asi bude formalita, Vítěl. No, ne úplně. Vždycky jsi s tím největším soupeřem sobě sám. V momentě, kdy k tomu přistoupíš tak, jak bys neúplně měl, tak ti to většinou jde pozdě a to je po 90 minutách, kdy písně rozhodčí a ty odchází s nulou domů. Jo, což v tomhle ten fotbal trošku přísnej, že i když ten zápas je poměrně dlouhý, tak v momentě, kdy tam na to hřiště stoupíš se špatným nastavením, tak už to málo kdy zvrátíš nějakým způsobem. Takže doufám, že to bude jenom formalita, ale hráči si musí uvědomit, že třeba to je nějaká další meta, kterou ještě tenhle tým za sebou nemá. To je pravda. A Petr Vindal tady říkal, že by si hrozně přál vyhrát nějakou trofej, což by byla dobrá možnost. Ten vlastně druhej semifinálová dvojce je Zlín. Ty vlastně porazili Liberec a pak buď Jablonec Plzeň. Existuje velice reálná možnost, že pojedeme za 2 měsíce na finále poháru do Plzně. Jak byste se na to těšil jako Plzeňák mít půlku stadionu? Pouze rodištěm Plzeňák. jasně, já jsem, řekl bych, častý návštěvník Dusan Areny, výhradně protilehlé tribuny, takže já se velmi těším. Jo, to bude, jo, myslím, že se velice jako těší frajeři, kteří byli včera v kotli a ta jako sekuritka jim tam ukazovala. No, tak myslím si, že až bude půlka tribuny, že budou mít větší problémy než polepený plexisklo. Trenére, vy jste vyhrál, jestli to říkám dobře, double. Se Spartou vyhrál jste i super pohár, byl jste první trenér, který vyhrál všechny 3 trofé. Ano. Jaké je vlastně jako rozdíl mezi těma soutěžemi jako liga a pohár pro to mistrovství? Tak je to nastavení toho týmu. Třeba nastavit na, zkrátka tady jeden zápas, měl se třeba super pohár, když jsme hráli na Spartě. Vlastně po 10 lidech jsme byli schopni porazit Plzeň, která potom jakoby hrála, nějak se zlepšovala. Ale bylo to nastavení. V podstatě je tam ta trofej, jdeme si pro tu trofej a celý ten týden nebo tu přípravu vedeš tímhle tím směrem a musíš stejně vést, když budeš v prvním kole poháru, tak jedeš tyhle ty trofeje a tak dále, že máš ligu a tak dále. Takže jakoby konkrétně na každý zápas konkrétně připravovat.
Ne, takže jako, že jedeme a jo a dám a takhle. Ne, konkrétní věci na konkrétního soupeře, že třeba ta Opava tam byl, myslím, že posledně na penalty až Sparta tam hrála. V Liberci. Ale v Opavě, hráli taky. No, v Opavě hráli. Já si pamatuju penalty s Teplicema, ne? V Opavě hráli. Pamatuju si na Pěroška gol. Ano, to jsme to, ale to bylo, to nedal, a to jsme nedali v Sokolově taky penalty, to bylo hned, nebylo prodloužení, jako pali se penalty. Jo, to bylo doma s Baníkem, Michal Kavlec nedal. To bylo víc takový, ale vím, že v Opavě se taky se tam prodlužovalo, myslím, že se hrál, kupili se penalty. Z toho mám takový dojem. Ale budu vám věřit. Vy jste to začal z lepší pozice než já. Co tě zbyde? Vlastně tak. Když nemáš žádnou jinou informaci. Já se chci ještě zeptat. Vy z toho, co nám tady vyprávíte, tak vlastně i z pozice trenéra je hrozně důležitý být psycholog. No jasně, jednoznačně. To je nejvíc. Uh-huh. To ani nemůžeš být trenér. Trenéru tady, ty jsi trenér. Tady je trenér. Každý je trenér. 10 milionů trenérů. Každý, to je jasně. Ale hlavně psychologie. A co vám jako k tomu nejlíp pomůže? Bylo to jako vaše zkušenosti? No jedině zkušenosti. Co chceš, jak si musíš to, máš na sobě ověřený a víš, co funguje. To nebude špici výzkumní ústav, teďka budou nejde to ve Spartě něco zkoušet. Já to zkusím s tebou, to uděláme takhle, možná dělají jinde takhle, já to s tebou zkusím taky takhle. To asi nejde. To asi by mě hnali hned. Na to nemám co říct, jako. To by bylo složitý, to bylo pravdy. Ne, tam je fakt faktor toho jednoho zápasu, protože prohraješ, končíš. Pohár je tak. My z výkonnostního fotbalu taky známe Molka, protože Molka má svoji výkonnostní část od první B tříd vejš. Takže kdo to zažil, myslím si, že těch lidí po Česku bude dost. Já jsem to zažil také. No ale ještě trošku jiný level, no. My jsme vždycky vyhořeli na první zápase. Ještě dvě věci, co chci probrat. Sparta v uplynulých dvou týdnech oznámila, že získá natrvalý přestup Velka Birmančeviče a Petra Vindála. Uh-huh. Nejdřív bych se poprosil pana trenéra, jak se vlastně dívá na tyhle ty přestupy těch hráčů a na roli těch dvou hráčů v týmu. Já myslím, že Birmančevič se zasloužil určitě. Vindál pracuje na tom, tam asi tlačil čas, že měli na půl roku, myslím, obci jenom, nebo... To nevím. Nevím, to taky nevím, ale se rozhodli. Teďka, když jsem ho viděl dvakrát, tak asi bych já pro něj moc nehlasoval. Zase ty góly, které dostal, já mám s Liverpoolem do prostředka brány, já nevím, tak si myslím, že dost gólů bylo jeho, co se dali chytit. Brankář teda takovýhle kvalit by to měl chytit. Střelu v Plzni by měl taky chytit, no a měl by, no. Ale nechytil. A potom to je to jakoby složitý, no. Ale myslím, že český brankáři, kteří tam byli, tak jakoby ten kluk, co chytal v poháru, ten byl dobrý. Vojta Voral. Ano, ten není špatný. A Sparta měla vždycky brankářskou školu jakoby dobrou, ale asi rozhoduje to ta úroveň hraní nohama, možná i v komunikaci tam, je tam i víc hráčů z ciziny, ze stejného státu, nevím. Nechci takoby, jakoby to rozebírat dál, ale pro mě Birmančevič jasně. Že ten si řekl prodloužení smlouvy nebo nový kontrakt, jako to přines jakoby úplně jiný pojetí hry do té hry Sparty a ukázalo se to, jako ta rychlost. Jeho a v podstatě ta výkonnost jeho šla nahoru. A jenom dobře, že Sparta má takovýho hráče. Tak o Birmančevičovi asi mluvit už nemusíme, tam je to úplně bez debat, myslím. A co se týče Vindála, tak mě za poslední týden napsal poměrně dost mých známých, že Sparta potřebuje golmana. Což jako je alarmující, protože mě obvykle jako lidi nepíšou, že co se děje ve Spartě, zvlášť co jsou třeba kolegové z práce nebo tak. Nicméně ty nohy jsou jeden faktor, který je určitě dobrý. Na druhou stranu, když teďka srovnáme tu střelu, tuším, že to byl Červ. Jo, Červ. Nebo střelu Darwin Nunez, která mu... Přesně tak. Tak analogicky. Haraslín v Plzni, ta zasekávačka kolem dveha. Potažmo Birmančevič, ta prázdná brána, co je větší kiks? Můžeme se bavit, že jo? Jak to Birma, pojmeš? Podle mě ten Birma byl jako... No. Tomu nevyšel krok. Ale, že jo, ale nikdo mu to nedává sežrat tak, jasně. Jako to dává sežrat Vindál, protože tam extrémně vidět. U těch golmanů to je vidět nejvíc, jasně. Stejně jako u stoperů. Vždycky ne. Nevděčná pozice. Nevděčný pozice. Nevděčný. To je od toho, aby chytil, co jde na bránu, aby chytil. Ano. Chytal věci, které, aby chytil ty zásadní věci. Navíc to nikoho nezajímá. Dvě věci. Ve finále, jo. Jednoduše řečeno. První věc, nejchytřejší věc, co kdy o golmanech ve Spartě kdo kdy řekl, byl Tomáš Vasík, když přestoupil ze Žižkova do Sparty, řekl,
na Žižkově, když jsem šel 20 střel, já jsem věděl, že jako může se stát, že jako statisticky pustím jeden. Ale to nemusí na to nemusí vysokou školu. Ale ve Spartě řekl, když nám jedou ty dvě, musím chytit. Mm-hmm. Ale to je leta. To jo, ale jedna na koubu, a když ji nechytí, no tak dostal by nadáno. Když dvě jako to musí chytit. No, ale tak je, musí být jakoby ready, musí být připravený, to je, jako o tom to celý je, to je. To je pravda. A my jsme tady chytal Kramerius, já nevím, jak se jmenovali ty golmani všichni od začátku. Poštulka, ten taky dostal se žrat, myslím, za nějaký výkon. Tomáš. No. Těch golmanů bylo brzy. Vždycky. Ale jako co prošli, ale jako musí chytit to, co má chytit, pak si v nároďáku. A když tam budeš dělat statika, když tam budeš jako stínovat, no tak asi nejen odborníci zpochybní, ale ty lidi, a hlavně zpochybnou tě spoluhráči potom. A to je to nejhorší. To je to nejhorší, co se může stát. Pamatuješ, Petr nám říkal, já jsem se ho na to ptal, on mi říkal, že se jako za začátku spoustu jakoby věcí boxoval. On říkal, jo, já jsem potřeboval prostě získat jistotu. Teď ho vůbec nevidíš boxovat. Jo. Já věřím, že prostě jako tyhle ty chyby, že Dan Zítka to s ním rozebere a to kluka to jako zase posune. Jo. A třeba chytal v Holandsku na ligu, tak jako to nemůže moc učit chytat. Moc ne. Jako to už je golmán přeci. Měl ten progres v té sezóny, opravdu jako oproti třeba prvním zápasům. Když jsem ho viděl teďka s Liverpoolem, tak to bylo jakoby tristní až. To je jako rána doprostřed brání, on přeběhne tu ránu, jako on to minul úplně. Nohou potom, já nevím, to jsou věci, které. Já u něj jako vidím ten progres. Když jako přišel a ten on mě jako žil těžký zraní, v tom Norimberku nechytal. Jasně, rozumím. Ale myslím si, že jako u něj pořád rozumím ten progres jde. A vidím, chytá. Letí něco na bránu jeho. Chápu. Nejsem odborník na golmany. Zvláštní řemeslo, no. Jako ty mají úplně jiná skupina. Vrbič vždycky říkal, že jako golmany nechává lidi. Úplně jiná. A ty jiná skupina lidí. Golmany a levý křídla, no. Jo, u těch křídel je zajímavý, že i Rosa nám říkal, že vlastně v Česku nejsou. A teď, když se vlastně podíváš, tak Gali, třeba z Liberce, jako jediný jako vlastně zajímavý křídlo mimo ty top 3. Nejsou ty křídla z nějakého důvodu. Ty můžou být ze Slávy někoho, ne? Provoda. Bořila. Ne, tak jako se dělají z beku, se dělají křídla, tak jako různě, jako to je, se to pytlikuje. No. Tak se dá, každý dělá, co může. Přesně, tak. Pojď, na to má prachy. Tak. Přesně tak. OK, dost bylo současný Sparty, pojďme k vám, trenére. Jedna z nejsilnějších vzpomínek, jedna z prvních, kterou třeba já mám osobně na Spartu, je gol Tomáše Řepky proti Teplicím. Titul 20, do dneška vlastně tahleta sezona je v pokřiku Sparta Železná jediná neporažená, což je vlastně narážka na tuhletu sezonu, kdy jsme, myslím, že bylo 16 výher, 14 remíz, říkám to dobře. Jak vy vzpomínáte na ten titul? Na takovou sezonu? Nádherně. Jsme prošli jak nůž máslem, ale modlil jsem se, říkám, že mi vyhrá tenhle ten západ, protože vím, nechat to na poslední kolo by byl problém. Ale ten titul nám stejně tenhle titul nám stejně tak trochu zachraňoval i Votáborský, který dával góla na Baníku, myslím se, minutu před koncem. Zachraňoval, to můžeme to nazvat taky tak, že nám to zachraňoval, ale to je vždycky tak nějak, že někdo hraje, a to bylo i v minulosti, za nás hrál někdo a... Stalo se to zrovna Slávě, myslím, že s někým. Věřili jste, jako počítám, když v poločas to bylo. Tak my jsme měli další zápas, jako, tak se to rozhodlo takhle dřív, tak by se to rozhodlo posledním kole třeba. Ne, já jsem myslel, v poločase Kamil Vacek říkal, my toho gola dáme, nebojte se, nepochopil jako, jsem samozřejmě, ale na to mužstvo jako taky dolíhá ten tlak, plný stadion a teďka se nedaří to, co by, jakoby ztrácíš tu lehkost, to jsem zažil taky. Jako hráč a taky jsem byl trenér a hráli jsme, já nevím, doma s Olomouci a hrálo se 95 minut, než Horst Ziegl dal góla, taky to bylo dvě kola před koncem. Z úhlu, jako už utahane, už nevěděl, tak vystřelil a prostřelil to a padla branka na 2-1. A pak jsme jeli do Liberce už slavit titul. Bylo něco podobného. To musel najednou těžknou nohy a už to není taková lehkost. Bylo to složitý, já jsem se právě modlil a říkám, že tam něco spadne. Že pak jako nechává to na konec je. Ta psychika, znovu se dostáváme k psychice. Jo? Můžeš být jakoby výborný fotbalista, všechno, ale když to na tebe sedne, to si myslím, že i v zahraničí to takhle má tyhle ty dopady. Je to v hlavě, no. Borussia, Dortmund, Loni. Doma s Mainzem, to muselo být šílený. To tak je. Jako, a mohli a měli to připravený, všechno. Trička, teď jsou v Ugandě. Šalke to mělo taky tak. Je to tak? Šalke 0-4. No, taky Sparta 0-4. Vaše Sparta měla taky spoustu do dneška jako zapamatovaných Slováků. Igor Žovčák, Juraj Kucka. Jak jste vlastně, že to byla i vazba na vás,
Jak jste vlastně tyhle ty kluky do Sparty dostal? Čím byl jako takhle výjimečný? Jednoduše, já jsem věděl, že jakoby historicky se člověk vrátí do historie, tak Sparta byla protkaná hráčema ze zahraničí v uvozovkách. Československo, tak spousta slovenských hráčů nebylo. Takže to je jednoduchý. To se stačí někdy jako vrátit abeceda fotbalu trošku zpátky, podívám se tam a jo, v té době. Dneska je jiná doba, zase dneska to můžu se podívat na celý svět a už za mě v závěru, už jsme měli taky skautské oddělení, kde jsme pracovali, teď jsem byl v zahraničí, tak jsem měl možnost se dostat na, na jakýkoliv servery a viděl jsem toho hráče hned, jsem si kliknul a nespal jsem a koukal jsem na ně, viděl jsem ho. Samozřejmě pak jsem někoho poslal se podívat na něj jakoby osobně. No a tyhle ty ještě jsem měl tu zkušenost, že vlastně jsem to slyšel od lidí, kteří ho znali, znali rodinu, charakterové vlastnosti toho hráče a navíc jsem ho i viděl. Chtěl jsem se tam podívat, není to daleko, třeba v nabitým programu, nikdo o mě nevěděl, vidím ho, čau, nazdar, přesvědčit a tak dále. Řepku jsme taky brali z Ostravy, jsem tam byl, viděl a tak dále, přesvědčoval majitele, aby se to udělalo. Tak dneska už se to zase dělá jinak trošku ty transfery, já už mám tým lidí, mají ty kluby a ty to řeší a připraví vám to a vy se už potom rozhodujete. No, když dostanete tu šanci, že se můžete rozhodnout. Jsou taky kluby, kde jsou tým trenérům ty hráči dávány. Děkujeme, že jste nás doposlouchali až sem, buď si toho vážíme. Zbytek podcastu s Josefem Chovancem najdete na našem Hero Hero, na stránce herohero.co, lomeno Spartianské noviny. Díky moc, ahoj. V zápisu mě neviděli, protože já jsem hrál s dvojkou na záry. Jak jsem měl vždycky osmičku a to měl Jirka Novotný. Takže oni si pořádně nejen přečetli ten zápis, ne? Vzal byste Honzu Kuchtu na Euro po kauze Belmondo, nebo ne? Kdyby vám udělal něco první. Já bych je zatraz nechal koukat na celý ten zápas. Já bych jim pustil Plzeň znova. Taky jim to pořád říkám. Otázka na vaši účinkování v komisi rozhodčích. Ano. A vlastně co bylo vaší motivací, že jste tu nabídku přijal? A jak jste se díval na to, že vaším šéfem bude v podstatě Roman Berber? Tak ten první večer po tom semináři říkám, co já tady dělám, proč jsem, co já jsem to zablázna, proč jsem to do toho šel, že nejde, normální. Jestli jste se setkal během vaší hráčské kariéry někdy s korupcí? Jednou jsem se setkal,